To já. Hele! Konečně. Věděla jsem, že tady někde jsi. No, dost! Hned ho puste! Je můj, já ho stvořil. Takže víš, jak důležité je udržet ho pod pokličkou. Mluvila jsem s každým ve škole. Jsi neopatrný. Skoro každý student o téhle věci někdy snil. Není to věc. Je to přítel. Co to děláte? Hele, já nejsem lovec snů. Za napomáhání a skrývání snové odchylky čtvrté třídy vás tímto všechny dávám pod dohled. A díky tomu budu vědět o každém vašem kroku v tomto světě a... Víte, že k tomu můžete použít mikročipy, že jo? Tyhle jsou staré. Už téměř desítky let nemůže nic nového přecházet tam a zpět. Tedy, dokud se neobjevilo tohle. A od toho tu je noční úřad, aby udržoval hranici, o kterou nyní nikdo z vás nedbal. Takže teď se budu dívat. A jestli bude něco špatně, zařídím, abyste byli normálními snílky. Žádné přechody ani žádné vyrábění. Už nikdy. Pane Ozi, udělejte něco. Nenechte ji, aby ho odnesla. To je pravda. Nemůžete si ho nikam vzít. Tedy, dokud neochutnáte tuhle mňamku. I kdyby byl váš učitel při smyslech, vůbec nic by nezmohl, protože ode dneška je tahle pobočka nočního úřadu uzavřena. Ne! Tak, odevzdejte mi své průkazy. My jsme měli dostat průkazy? Nikdy vám je nedal? Ale vážně, Osvalde, jakou operaci jste tu vlastně vedl? Je můj! Jen si pamatuj, že když nás zatožil v povýší, byl to hlavně můj Očitě. Nápad. Ale nebyl to Snuzin nápad. Myslíš? Chceš praštit do hlavy, aby si osvěžil paměť? Mlčte už! Mám tě! Pardon, viděla jsem pavouka. No tak počkat, to je Lubnova hudba a sirény ji nezvládají. Musíme najít Matea a Zoe a dostat je na loď. Jestli odsud brzy nezmizíme, možná už nebude ani co spravovat. Nemůžeme odjet bez Zoe, Matea a Zíblova. Jo, Alberte, ty zatím zprovozni loď. My je půjdeme najít a buď opatrný. Na Alberte, k ochraně lodi. Mladý muži, nemůžu tě připravit o tvoje nenahraditelný hustý beaty. Tak to je dobrý. A teď musí DJ zajistit, aby tahle party neskončila. Zírej! To je moje nová skladba! Jmenuje se Smrtící rána! Jo, dobře. A teď si pochutnáme. Uvěznili se tam! Moc hloupí jsou! Čeho si myslíte, že jste tím dosáhli? Už musíme jenom čekat.